Dobrý den, vážení diváci, já vás tam mého dalšího videa a dneska to bude tutoriál, jak si stáhnout Minecraft zadarmo. Takže, co udělat? Za prvé, půjdete na obchod Play, teda na Chrome, na váš internetový prohlížeč, to je jedno. Počkejte vteřinku, a co tady? Vteřinku. Jo, tak. Do vyhledávače si napíšete Minecraft, Minecraft Free Download Android. A tady máte takhle tykák za peníze a pod tím máte odkaz. Takovej, já už nevím jak. Tak, kliknete na to a najdete úplně až skoro k dolů obrazovce, tak moc ne. A tady je na tlačítko Download, takže dáte Download a vyberete si verzi, kterou chcete. Dáte Download a už se vám to bude stahovat. Potom půjdete do stahování a tam máte složku Minecraft, který jste si vybrali. Klikněte na něj a dáte Download. Dáte instalovat nebo Download. Potom už se to prostě dá se vám to prostě tam a potom si to dáte kam chcete. Já jsem si dal tady do složky hrách. Vidíte, mám Pokémon Go a The Simpsons. Někdy uděláme něco na Pokémon Go, ale ještě nevím. Tak, tohle by bylo konec pro tento let's play. Doufám, že se vám líbil. Určitě doufám, že ho ohodnotíte lajkem. Já se s váma loučím a čau, v příštím díle.